Když do pustin chceš dopis psát, Pony Express musí znát. Plístaj konňů zlých a 300 jezdců poštovních. Každý ten jezdec musí být sedlek doma, s koněm dojet, projet, i když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou. Každý ten jezdec musí být sedlek doma, s koněm dojet, projet, i když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou. Vyrykla si rovinou. Winchesterovku nesmí mít, je moc těžká k sedlu vzít. Dopisy má místo ní, rychle jezdec poštovní. Každý ten jezdec musí být sedlek doma, s koněm dojet, projet, i když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou. Každý ten jezdec musí být sedlet doma, s koněm dojet, projet, i když hoří Arizona. Sám si musí hledat cestu svou. Vyrykla si rovinou.